Musíš říkat nějakou hru. Tak jako děti jsme hrávali, děti si dali do kruhu, si sedli a začalo se zpívat a ukazovat. Jedna píseň dokola, okolo stola, lala. Takováhle ústřední melodie a když to na někoho došlo, tak se ukázalo a ten musel začít zpívat nějakou písničku. Všichni se k němu přidali, zaspívala se písnička a pak ten, co si vybíral písničku, tak zase zpíval. Pějme píseň dokola a tak pořád dokola, dokud nás bavilo se zpívat.